Takže mám tu příležitost vás zde přivítat na akademické půdě po téměř čtyřech letech, protože poslední taková setkání tady bylo přesně 18. 3. 2019. Je tady téměř 150 lidí a tenhle trend je neustající. Takže evidentně asi víte všichni, proč se účastníte takovýchto setkání. Já mám tu milou povinnost, vlastně to povinnost, velmi ráda přivítám svého kolegu Marka Brávníka, makroekonomického analytika, který se vám bude celou dobu věnovat. Marku, děkuji. Děkuju. Děkuju. Dobrý večer ode mě. Buďte opatrný s tím potleskem, jo? pač mi to připadá jako platba předem vždycky, abyste pak nebyli naštvaný, že jste, že jste tleskali zbytečně moc. Děkuji za hezký úvod. Mě by totiž taky zajímalo, proč jste tady vlastně, jo? protože když někdo přijde normálně ve svém volnu v pracovním týdnu večer na ekonomickou přednášku, tak to zavání masochismem malinko. Takže doufám, že to uplánovaná nebude a doufám, že vás to bude bavit. Já se na začátku hnedka zeptám, prosím vás pěkně řekněte mi, je tady někdo ekonom? Děkuju. Je tady někdo, kdo se nechce přiznat k tomu, že je ekonom? Jo, vždycky se zvedná spojit na ruka, děkuju. Dobrý, dobrý, to je odvaha. Jo, to si to umí každý, když jste ekonom, že jo, ale přiznat se k tomu, že jste to zapřeli, to je těžší. Heh. tak se ekonomu omlouvám za zjednodušování, který není na úkor kvality, ale snad ku prospěchu pochopení. Kdybyste měli doplňující dotazy nebo komentáře k tomu, co říkám, tak se vůbec nebojte. Jo, hned s tím ven, ať si to uděláme trošku zajímavější. Protože tady ta přednáška totiž původně vznikla jako z samozřejmě, že? protože hybatelem toho lidského pokroku je pohodlí. A já jsem často potřeboval odpovědět na otázku, proč zlato ještě neroste, když inflace už je tady. No a když jsem to vomílal asi po čtvrtině nebo po pátý, tak jsem říkal, že to jako zpracuju, abych to mohl jenom jako posílat potom. A vznikla z toho takováhle přednáška. Takže původně je to přednáška, která vznikla jako odpověď klientům a obchodníkům Golden Gate na otázku, proč zlato ještě nedoste, když inflace je tady. Doufám, že tu odpověď v tom co budu povídat najdete. A pokud ne, tak na konci bude prostor pro dotazy, tak budu rád, když se budete ptát. Tak, čím začít? Schválně řekněte mi, co si myslíte, že se dneska v té ekonomice vlastně děje? Protože ten ten. Paušální ten obecný obrázek je celkem důležitý proto, abychom dokázali hodnotit ty konkrétní informace, které k nám proudějí, protože ne všechno, co slyšíme, je určený k tomu, abychom profitovali nebo v náš prospěch. Jo? Tak eh, budu se snažit být co možná nejvíc diplomatické, ale nevylučuju, že občas řeknu, co si myslím. Ne, dobře, budu furt říkat, co si myslím, a vy se to potom přeberete. Co si myslíte, že se dneska děje v ekonomice? O co se vlastně hraje? Informační válka o přežití. Válka o přežití. Tak tady jsme správně, tady se, tady se, nazývají věci pravými jmény. Podle mého názoru se skutečně hraje o přežití v té ekonomice, protože ta ekonomika je skutečně jako na hraně za prvé produkčních možností a za druhý finančního zatížení, respektive dluhový zátěže. Jo a teďka je potřeba, tím, že už nejde vyrábět o moc víc, ty dluhy nafukovat, co nejméně to jde. Tak, jak se to celý vlastně financuje? Co myslíte, když se hraje o přežití? Z čeho se to financuje? Tisknou se peníze, Tisknou se peníze. děkuju, a z těch natištěných peněz, respektive ty natištěný peníze, naplňuje kdo tou hodnotou? Protože tisk peněz přináší obvykle inflaci a tu inflaci někdo zaplatí. Nikdo, to to nikdo. nikdo. Někdo jo, zaplatí to lidi. Respektive nemusí to být jenom lidi, zaplatí to úplně každý subjekt, který drží úspory v penězích nebo v aktivech, který mají k penězům nejblíž, čili akcie, dluhopisy a tak dále. Jo? To znamená to, vy, to vybírání té kupní síly, protože když vytisknete novou korunu, tak ona začne okamžitě platit. Najednou začne mít kupní sílu jedné koruny. Kde tu kupní sílu vzala? Ze všech těch ostatních korun, co už existují. Ta jedna koruna naředila všechny ostatní koruny aby najednou začala platit. To je vlastně ta inflace. A teď si představte, jak velký to je, když to najednou vystřelí na 18%. Teda to oficiální číslo, o tom se ještě povíme, jo? Takže ano, financuje se to tiskem peněz a financuje se to z dluhů. Protože vláda nebo stát má jenom dva druhy příjmů. Oficiálně, jaký to jsou, co myslíte? Daně a půjčka. Dluhopis, dluh, přesně tak. Takže se to vlastně financuje tiskem peněz a nákupem dluhopisů. Nenáhodou jsou dneska státy jedni z největších nákupců dluhopisů přes vlastní centrální banky. V Japonsku například je 100% investorem do státního dluhopisu Centrální banka. V Americe zhruba 90% dluhopisů nakupuje FED. A dělá to, proč myslíte? Jasně, ale proč FED? Protože to nikdo nechce. Přesně tak. Investoři mají takovou důvěru v prosperitu Spojených států, že nechtějí tomu americkému státu půjčit peníze. Ale ten stát by na daních nevybral dost na to, aby mohl fungovat. Takže ten dluhopis musí stejně vydat. A musí si od někoho půjčit. A teď mu nikdo půjčit nechce. No, tak se obrátí na vlastní centrální banku, ta ty peníze natiskne a půjčí je Americe. Jasně. Půjčí je Spojeným státům za úrok splatný v dolarech. Kde vezme Amerika peníze na splátku těch úroků? Půjčí si je. Tak, dá nový dluhopis. Když někdo nechce, kdo ten dluhopis zase koupí? Centrální banka. Takže Amerika dostane peníze na splátku centrální bance od centrální banky. Je to takový kolečko, který má jediný efekt a to je množení peněz na trhu. Protože ty natištěný peníze, co rodu těch dluhopisů, se potom rozprskává jako výplaty do státního sektoru, investice a tak dále. Takže se to financuje zejména půjčkama a tiskem peněz. Hlavní složky dluhopisů, o tom si řekneme, to je cena a úrok. To je důležitý, protože řekněte mi, je tady někdo z vás, nepotřebuju částky, nepotřebuju množství, ale je tady někdo investor do dluhopisu? Neinvestor do dluhopisu? Děkuju. Takže kontrolní dotaz, půjdeme do toho do hloubky trošku. Řekněte mi, do čeho Češi nejčastěji investují? Do penzíka stavebka. To má každý, někdo pak má si přebere nemovitost, akce a tak dále. Máte někdo penzíko stavebko? Paráda. Já vám řeknu, že všechny ty peníze, to tam poslete, jdou do státních dluhopisů. Trváte na tom, že nejste investor do dluhopisů? Týká se nás to, je to důležité, i když si myslíte, že dluhopisy nemáte. Já to nemyslím zle, ale většina z vás, aspoň všichni, kdo máte nějaký druhý pilíř, penzíko, stavebko, tak máte dluhopisovou investici. Jenže vám to neřekli. Říká se tomu spoření na důchod. Jo, ne, investice do dluhopisu. Takže se nás to bude týkat a budeme si povídat, co je na dluhopisu důležitýho. Víme, že když roste cena, klesá úrok a naopak, vždycky. Jo? ale u toho se ještě zastavíme na chvilku. Co je to ten úrok vlastně? Už jsem to řekl, to slovo. Tak to, to je úrok? Odměna. Odměna za co? Za to, že jste někomu půjčili. Jo, a je to cena toho dluhu vlastně, protože když by vám za to nikdo nic nedal, tak nikomu nepůjčíte, pokud by to nebylo vyloženě z dobrý vůle. A to se mimo rodinu nedělá. A upřímně řečeno, půjčovat v rodině taky není úplně dobrý nápad. Nevím, jaký máte zkušenosti vy. Ale většinová zkušenost říká, že v rodině se to nejhůř vymáhá zpátky potom. Takže je to cena toho dluhu. Jo, to bude pro nás důležitý, protože je to součást toho financování celého toho přežívání ekonomiky. Jak ten úrok působí v ekonomice? Krom toho, že je to cena dluhu, takže pokud je ten dluh levnej, tak si ho lidi a firmy spíš berou. Jo, pač je to levný. Ale co ještě umí ten úrok udělat? On má vlastně tím výnosem z atraktivní některý, dlu, některý druhý těch investic. To znamená, pokud ten stát potřebuje, abyste někam dali peníze, aby někam tekl kapitál, tak zvýhodní to investiční aktivum výhodným úrokem. Dává to smysl? Jo, takže to není jenom půjčte si, nebo zaplatě nám více na splátkách, ale pokud je potřeba, aby ty peníze tekly do dluhopisů, no tak vám buď zlepšejí úročení toho, toho penzíka. Nebo toho stavebka. Nebo zařídí, aby vám firmy mohly dát větší podporu pro to, protože zaměstnavatel vám na to přispívá obvykle, že jo? Proč vám na to přispívá? <kly> Ještě jednou, pardon? Protože to nemusí potom zdanit, že jo? Pro něho je to snížení daňových základů. A když ten stát nevybere na daních, protože si to takhle snížej, tak kde se tam ty peníze vemou? Na centrální banka. ten bazének se prostě furt plní a furt se plní z natěštěných peněz, který nám vybírají hodnotu těch našich úspor. Jo? Protože já vždycky říkám, že jestli si někdo myslí, že peníze od státu jsou od státu, nebo že peníze z Evropské unie jsou z Evropské unie, tak je to stejné, jako byste si mysleli, že peníze z bankomatu jsou z bankomatu. To není pravda, tam někdo musí nalejt. A pokud tam někdo nenaleje, tak to centrální banka natiskne a ono se to tam naleje samo z těch vašich úspor vlastně. Tohle je ta inflace. Jo? Takže nás zajímá jak úrok, tak dluhopis, tak tisk centrální banky. A ne, že ne. A já bych rád mluvil o tom, hlavně o tom, co z toho pro nás plyne. Protože když víme všechny tyhle ty zajímavé řečičky ekonomické, tak to ještě neznamená, že máme návod, co s tím. Takže já bych to moc rád poslal malinko do praxe, srovnal tu dobu s dobou, která je tý dnešní velmi podobná, a to je inflační epizoda v 70. letech ve Spojených státech. A z toho doufám vyplyne, a pokud nevyplyne, tak budu rád za vaše dotazy, co dál, na co se zaměřit, na co si dát pozor a co si ohlídat. Obecně, aspoň já to tak vidím, jo? já nejsem přítelem takový té matematické ekonomie, toho vyčíslování na desetinky, ale já vždycky říkám, že přibližná odpověď na správnou otázku je cenější než přesná odpověď na blbou otázku. Takže se snažím zaměřovat ve své investiční praxi na, na, pokládání dobrých otázek. Samozřejmě, že jsou nepohodlný a ty odpovědi jsou ještě nepohodlnější. Jo, protože typicky jedna taková pro vás, jestli můžu nabídnout. Chcete nepříjemnou otázku, abyste si mohli hledat nepřímé odpovědi? Když máte to penzíko a stavebko, chcete půjčovat státu na to, aby dělal a, na to, aby dělal to, co dělá? Takže ta otázka je, co teď? A najednou přichází ta nepříjemnost. Jako. Ale bez toho nemůžete profitovat ve své ve investiční praxi, protože investování je v první řadě, aspoň v mém světě, svědomitá zpráva majetku. Jo, jestli dopadnete jako Warren Buffett nebo ne, těžko říct. Ale vždycky říkám, že kdo dělá alespoň málo, dopadne líp než ten, kdo nedělá nic. Jo, takže většinou ty nepříjemné odpovědi vedou k nějaký akci, k nějakému rozhodnutí, k nějakému... Protože i nic neudělat je rozhodnutí. Jo, neudělat nic je taky akce, vlastně, pokud je informovaná a úmyslná. Ale bez toho to bohužel nejde. Inflace se probouzí. Jak vidíte, některé slajdy jsem tam nechal jako takový relikt v době, kdy ta přednáška vznikala. Vznikala v době, kdy se inflace utrhla ze řetězu a vyskočila na 4 Jo, takže inflace se nám začala probouzet. My jsme teda říkali, že to je jenom začátek, ale sklízeli jsme podobný reakce, jako když jsme kdysi, když byla inflace, když byla inflace pod 1%, tak když jsme říkali, že bude průměrně 4%, tak to byly podobné reakce, jako když byly 4%, a my jsme říkali, že to začíná teprve. Ale e, uvidíme. No, ta praxe zatím ukazuje, že tu, že, že, tu, že tu situaci dokážeme nějak přečíst a dokonce i přesto, že z oficiálních zdrojů slyšíme, že to tak není. Nevím, jak moc sledujete dění, ale ještě před rokem, nebo dokonce před půl rokem, třeba Christine Lagardová říkala, že nevidí příznaky vysoké inflace. Fed říkala, že inflace je dočasná. Jo, či nebo už zvedala, podle mě velmi svědomitě. Dobrý večer. Velmi svědomitě, bohužel si teda vysloužila díky tomu kritiku, zejména tehdejšího premiéra, kdo byl premiér? Babiš. Je to vlastně jedno, kdo byl premiér. Jo? Zajímavý je, že hlasitě kritizoval Centrální banku za to, že zvyšuje úrokové sazby, tedy ceny dluhů, tedy výše splátek. A když jsem to od něj slyšel, tak první, co jsem udělal, bylo, co myslíte. Našel jsem si, jak velký má Agrofert úvěr. Protože oni se nezdražují jenom dluhy, které si chcete vzít a můžete nebo nemůžete, ale zdražují se i splátky na dluzích, které už máte. Pokud máte hypotéku, tak víte svý, co se na těch splátkách děje. Jo, takže je důležitý nechat novináře, aby dělali svoji práci, protože vaše práce je jiná. Vy jste, pokud můžu mluvit alespoň pro tuhle chvíli, vy jste investoři, takže vás nezajímá, co říkají novináři. Nebo takhle, ještě jinak. Myslíte si, že novináři se snaží poradit investorům, co mají dělat, aby se jim dařilo dobře? A máte důvod, proč to neposlouchat, jo? Protože novinář chce prodat noviny, jednoduše řečeno. Investor chce vydělat peníze. Pokud mají společný cíl, dá se to použít, ale většinou, protože všimněte si, že když zlato vyrazí nahoru, tak je ve všech novinách, jak je skvělý zlato. Když začne klesat, tak je ve všech novinách, jak je zlato na nic. To samý s bitcoinem, to samý s akciemi. Takže jsou na nic nebo nejsou teda? Vlastně dostanete každý tři měsíce jinou odpověď, pač v novinách píšou něco jiného. A náš úkol jako investorů je podívat se, jak ten systém doopravdy funguje, aspoň obecně, abychom dokázali najít směr, aby jsme neposlouchali to, co nám naladí centrální banka úrokovou sazbou, aby jsme neposlouchali to, co říká novinář, aby jsme neposlouchali to, co říká vládce. Jo, Voltaire Volter říkal, že je nebezpečné mít pravdu, když se vládce mílí. Voltaire, jo, to je to už nějaký pátek, furt to platí. Tak, tady vlastně vidíte, jak se provozí ta inflace. Já půjdu takhle k vám. Já se omlouvám, mě tady vadí celý ten pong, jo. Takže já budu chvíli před ní, chvíli za ním, abych dokázal tady obsluhovat, co potřebuji a povídat si s váma, jak potřebuju. Tady na tom grafu je vidět, děkuji za světlo, dobrý. Tady na tom grafu je vidět, jak se vyvíjela peněžní zásoba Spojených států. Když vznikla centrální banka ve Spojených státech, tak za prvních 80 let vytvořila první bilion. Druhý bilion za 19 let, třetí bilion za čtyři, čtvrtý za čtyři a tři čtvrtě a za sedm měsíců další dva. Takhle rychle zrychluje, rychle zrychluje derivace, chcete-li, ten tisk těch peněz. Tady to byla samozřejmě podpora těch domácností a firem v covidu. Jo, to oni nezačali jen tak z plezíru, ale bylo proč. To je totiž funkce centrální banky. Blbý je, když ta centrální banka tím svým krizovým nástrojem pomáhá i v době, kdy není krize. Proč myslíte, že to dělá? Chce zlikvidovat banky? No, oni od, berou, oni od nich berou ty úvěry. Já myslím, že některé banky jsou pro důležitější než samotná vláda. Ale je to samozřejmě proto, že i přesto, že má být centrální banka obecně nezávislý orgán, tak není. Jo, to je objednávka a výsledkem je, výsledek voleb většinou. Jo? Takže tady vlastně vidíte, jakým tempem ta podpora urychlila ten tisk těch peněz. A Netýká se to jenom Spojených států, ale tisknou takhle všechny velké centrální banky. Dokonce i ty malí takhle konají, nebo se na to alespoň připravují, protože v loni, doufám, to bylo před loni, ono to letí, Česká národní banka dostala ze zákona možnost nakupovat státní dluhopisy. To neměla. Jo, no, ale kdyby se něco dělo a nikdo státu nechtěl půjčit, všichni byste zrušili ty svoje penzíka, abych byl konkrétní, a stát bude potřebovat peníze, tak mu nikdo nepůjčí, že? to je problém. Takže potřebujeme nástroj, kterým nalejeme ty vytištěné peníze vládě do rukou. Jo? Proto vlastně. Takže nejenom velký, ale i, i, i malý státy. A dlouho ty úrokové sazby nahoru nespěchaly. ECB dokonce nespěchá do dneška až potom, co se jim ta inflace vlastně úplně vymkla kontrole, tak začínají mluvit o tom, že bude potřeba několikrát výrazně zvýšit sazby. Je zajímavé, že neříkají číslo, jo? protože podle všeho někde mezi 3 a 4 procentama úrokových sazeb je ohrožená existence eura jako takového. když jsme se na to ptali Juraj Karpiše, slovenského ekonoma, nevím, jestli znáte, znáte Juraj Karpiše, tak on říkal, že tu hranici teprve hledáme, jo. Kde krachne to euro? Což mi přijde pozdě, když máte euro a rozjetou inflaci. Takže teďka bude ECB zvyšovat a velmi opatrně hledat správně tu hranici, kterou euro ještě zvládne a kterou nezvládne. Protože už teď například Itálie, to je třetí největší země eurozóny, mluví o Lagardovi jako o ruským trolovi. Že Lagardová zvedá sazby proto, aby Itálie krachla a Rusko si je mohlo podmanit. Chápete to? Ale je to prostě proto, že, že, že Itálie už nedokáže financovat ten svůj dluh, pro to zvyšování sazeb, to zdražování těch dluhů. Pro tu předluženou Itálii znamená, že jí rostou splátky těch dluhů. Ona, když musí vyplácet ty úroky, tak už na to nemá peníze. To samé Portugalsko, to samé Řecko, celý ten jih té eurozóny je extrémně citlivý na jakýkoliv zvýšení sazeb. A pokud jsou před náma několikero výrazných zvýšení sazeb, tak to pro tu eurozónu může být opravdový problém. Otázka je, co se stane. Jo, já nejsem úplně ne, nerad, zvěstuju, nerad zvěstuju ty apokalyptické zprávy, ale jestli to přispěje k rozdělení eura na dvě rychlosti, nebo jestli euro skončí, to vůbec nedokážu jako dohlídnout. Jo. Podle mě euro nemělo moc ani vznikat. Ale četli jste knížku Zlé peněze, špinavé peníze, od Jure Karpiše, tam je hezky napsáno, jak euro vzniklo vlastně, že to je politický pakt mezi Francií a Německem, protože Němci i přesto, platili váleční rep reparace, předháněli Francii v blahobytu a produkci. Jo, tak francouzi řekli, ale takhle to nejde, my jsme Franci a nemůžeme být jako takhle po zádu. takhle to nejde. A Němci říkali, jako proč? <laughs> tak víc pracujte, ne? A to Francii, to Francii, nějak nevonilo, tak přišli s takovým nápadem, že odpustí Německu nějaký části reparací s tím, když prostě se propojí společnou měnou. No a jak chtěli další a další země do toho silného finančního celku, tak bohužel přecenili své možnosti, jako třeba Řecko a tak dále. Ale to je vedlejší, to je asi na jinou přednášku. Důležitý je, že během toho covidu eh, poprvé historicky proběhl takový teoretický experiment, který mu se v ekonomii všichni smáli. A to byly tzv. helikoptermany, to znamená rozdávání peníze lidem z centrální banky, odešly šeky přímo americkým domácnostem. Ve víře, že američané ty peníze vezmou, koupí si, co potřebují, tady je ta podpora, rozhýbou tím ekonomiku, to jsou peníze utracené, ze kterých se stanou zisky, z těch se stanou mzdy, z těch se stane poptávka a tak dále. Akorát, že co už se neví, je to, že američani ty peníze museli vrátit, když skončilo daňový období. Oni to museli vlastně jako zaplatit zpátky. Že to byla de facto půjčka, ale o tom už se nemluvilo. Takže takhle zoufalí centrální banky byly, že poprvé historicky sáhly k experimentu, který mu se říká helikoptermany A asi miliarda a půl odešla lidem, kteří už nežijou třeba. Jo. Byly tam obrovský ztráty v celém tomhletom, celý akci. Ale pomohlo to vlastně zalít ten trh penězi. Před covidem totiž Fed nakupoval dluhopisy, čili tiskl měnu, o tom jsme si povídali, tempem zhruba 60 miliard dolarů měsíčně. Když přišel problém, tak dokázali zrychlit na dvojnásobek, jo? čili zhruba 120 miliard měsíčně. Během covidu to bylo 70 miliard denně. Na grafu krásně vidíte, jakým způsobem vlastně vylídla ta křivka. A tohle je tempo, kterým proudily ty peníze na trh. A to je tempo, kterým narůstal potenciál té inflace. Takže já si pořád nemůžu pomoct. Podle mě to bylo od začátku logický, že něco přijde. Po bitvě je každý generál, to je pravda. Na druhou stranu říkali jsme to i předtím. Jo, takže já vůbec nechápu, nebo nechápal jsem, já to vlastně chápu. Ale nerozuměl jsem tomu, proč Pavlo říká, že to je dočasný. Proč Lagardová říká, že nevidí žádný známky nastupující inflace a tak dále. Co myslíte, proč to bylo? Viděli jste někde už, prosím, zlato sazby inflace? Třeba na YouTube nebo někde? Já tam o tom mluvím. Cílem bylo, co myslíte? Udržet kapitál v klidu. A je to odpověď na to, proč nerostlo zlato, když inflace už probíhala. Protože investoři nezačali vybírat aktiva nebo prodávat aktiva a nakupovat zlato. Protože zlato jako neroste sama od sebe, že jo? Zlato nemá ručičky, nemá nožičky, Nemá ouška, takže když přijde inflace, tak není žádná hlavní cihla, která by řekla, holky rostem, od teď. To nedělá zlato. Jo, a my jsme si ale bacha, jo, my jsme si na to zvykli, že akcie rostou. Že zlato roste. Viděli jste někdy virus zlato? Takhle když se o tom bavím, jak je to blbost vlastně. Jo? Ale jak ustálený slovní spojení to je? Napadlo vás někdy, proč roste zlato třeba? Respektive cena zlata. Pak se zvyšuje poptávka. Přesně tak, děkuju. A dokud se nezvýší, tak to s cenou nehne nebo nesníží. Takže cílem bylo, aby nevzrostla poptávka po bezpečných aktivech. Dává to smysl? Jean-Claude Juncker jednoho krásného dne prohlásil na tiskovce, že když, je, když jde do tuhýho, musíte lhát. Přesto jim ty lidi věřej. Oficiální sdělení na tiskové konferenci. Jo, z ECB, z Evropské komise. Když dotuju, musíte lhát. Přesto. 53. Klasický... 53. u nás, no ono těch příkladů bychom našli hodně, souhlasím, no. Ale proč jim teda furt věříme? Co myslíte? Protože po těch nepříjemných otázkách přichází nutnost něco udělat nebo něco neudělat. A to něco udělat nebo neudělat obvykle přináší ještě jednu věc, a to je zodpovědnost za to rozhodnutí. Proto si myslím, že radši věříme, než abychom konali. Jo, dokonce Gaius Julius Caesar říkal, že lidé rádi věří tomu, co si přejí, aby byla pravda. Slyšíte to, jo? To je úplně jedno, co se děje. Věříte tomu, co si přejete, aby se dělo. Jo, to je málo kdy to samý. Takže cílem bylo, cílem celé to, to, to salátu těch řečiček, který trval zhruba rok a půl, bylo udržet kapitál v klidu. Protože všichni měli nainvestováno kde? V akcích a dluhopisech. A kdyby to začali prodávat, tak ceny poletějí. A kupovat zlato, tak cena poletí. Tak. A stát nepotřebuje peníze ve zlatě, ze kterého nemá žádný profit, který nemůže točit a tak dále. Stát potřebuje, aby neklesla cena dluhopisů, protože když klesne cena dluhopisů, tak na těch dluhopisech současně vyroste úrok. A ta vláda nebude schopná vyplatit úroky těm, kdo ji půjčili. Složitější to není. Prasknout to musí. Otázka je kdy vlastně. Jo. Protože my máme v té ekonomii, a současně taky my, jsme dobrý ekonomové, jo. my dokážeme žít úplně jako na vodě. <laughs> Stačí, aby to lidi neprokoukli, to je jako výhoda. Proto mluvíme anglicky většinou, nebo derivujeme jo, ty věci. My buď víme co a nevíme kdy, nebo víme kdy a nevíme co. Vždycky je tam nějaká mezera, ecumleones, leones, nezmapovaného území, který vlastně dává šanci buď té pravděpodobnosti, anebo tomu manipulování. Jo? protože co byste radši, když byste dělali nějakou rozvahu, chtěli byste vědět co a nevědět kdy, anebo byste chtěli vědět kdy a nevědět co? Teď si to představte, jo, co je dneska. Kdyby 29. ledna se mělo něco stát, abyste nevěděli co. Jak se na to připravíte? Tak, a kdybyste věděli, že 29. ledna krachnou akcie, co byste udělali? To bylo, nejle... to bylo nejlepší, že jo? A kdybyste věděli, že akcie krachnou, nevíte kdy? Tak to není tak dobrý jako scénář B, ale je to lepší než scénář A, že jo? A to je princip čeho obecně? Pojištění. Vy se připravujete na nahodilý události, které si můžou anebo nemusí stát. Proto nemám pojistky. Jsem někde slyšel, že, že si někdo neuzavřel ani životní pojistku, protože chtěl, že až umře, aby to byla opravdická tragédie pro, <laughs> pro tu rodinu. Aby si zajistil, že budou fakt brečet. Jako. Nákupy aktiv jedou, pořád, jedou všude. Jo, tady vlastně vidíte agregovanou nebo sloučenou sloučenou rozvahu centrálních bank, jo, je tam FED, ECB, Bank of Japan, Čínská centrální banka. A tady vlastně vidíte, že ty nákupy furt jedou, zpomalujou, pravda. A tady vidíte, že dokonce FED už začal jako utahovat, nejenom FED, jo, že FED začal, začal nenakupovat nový dluhopisy, že když vyprší splatnost dluhopisů, tak oni ty peníze vezmou, a pošlou je někam jinam než do dluhopisů, aby vlastně neprobíhalo to kolečko a zpomalila se rychlost, kterým ty dluhopisy vlastně nakupují. ECB má ještě jeden problém, dělá to též, ale má celkem jasný parkoviště pro ty peníze z těch dluhopisů, co skončili. Co myslíte? Kam to leje? Kupuje ty dluhopisy zemí, kterým už nechce nikdo počít, pač jsou před krachem. To znamená, celý slavný zpomalení nákupů dluhopisů ECB je proto, že nekupují nový dluhopisy pro Evropu, ale kupují italský dluhopisy a řecké dluhopisy a portugalský dluhopisy. A teď mi řekněte, jestli chcete být členem, jestli chcete být členem eurozóny, jestli chcete platit eurem, jo? Jo? Já jsem teda, jsou, jsou, dva problémy. ekonomů, každý má ten názor nějak podložený, to je pravda. Zajímavý je, že ekonomové, kteří jsou pro euro, většinou něco vyvážejí nebo slouží státu. Jo? Ekonomové, kteří jsou proti euro, většinou přemýšlejí v českých korunách. Jo? Mluví o blahobytu této země, která potřebuje nárazník v podobě měnového kurzu mezi něčím a českou korunou. Jo? Takže já jsem vlastně proto, že euro, nebo můj názor je, že euro pro nás není nejlepší řešení, Krom toho přechod na euro je co? Měnová reforma, měnová reforma přesně tak. Tam okrádání obyvatel dokonce, no. Je to měnová reforma, která vždycky přinášela nevýhodu pro lidi, kteří měli úspory. Takhle bych to řekl. Já jsem si byl diplomatický trošku, tak se nám nesmíte zlobit. Tak. Bavili jsme se o tom, co je to úrok. Řekli jsme si, že úrok je cena dluhu. Takže, když jsou ty dluhy nízký, tak v ekonomice těch dluhů přibývá a nebo ubývá. Když jsou levní dluhy, tak si spíš půjčujeme nebo ne? Přibývá, přesně tak. Když přibývá v té ekonomice množství dluhů, tak množství peněz v ekonomice roste nebo klesá? To, co si půjčíte, za něco utratíte. Nepůjčovali jste si jen tak pro nic, za nic, pač vám chyběl nějaký dloužek. Jo? Půjčili jste si proto, abyste si něco koupili. Takže tam přibývá množství peněz v ekonomice. A když se množejí v ekonomice peníze, tak se rozebíhá co? Inflace, přesně tak. To znamená, úroková sazba tu není proto, aby se vám dařilo na spořících účtech, aby vám dobře dopadlo penzíko, nebo stavebko, ale, inf ale úrok je tady proto, aby se regulovalo množství peněz, které na trh proudějí nebo neproudějí, aby se tím dala regulovat inflace. To, že jsme tenhle mechanismus používali 10 let nízký inflace, znamená, nebo přineslo jediný důsledek, a to je, že dneska ten prostředek nefunguje, nebo funguje s velkým spožděním. Takže pokud centrální banka zvyšuje nebo snižuje úrokové sazby, tak to není proto, aby se nám dařilo nebo ne. Slyšeli jste někdy takový to, že by se o nás měli postarat? Nebo že to by nám neudělali třeba nebo tak? Jo, slyšeli. slyšeli. A proč by to dělali? Jako upřímně, kdybyste zakládali banku, jo? Představte si, že jste jako... Kdo ročil, a zakládali byste banku. Co by bylo vaším cílem? Zisk. To je když zakládáte truhlárnu. Taky se nechcete starat o lidi. Jo, chcete vydělat nějaký peníze. Takže ty banky nemají důvod se o nás starat, proč by to dělali. Oni to nejsou kvůli tomu. Kdo je to kvůli tomu, abych se o nás staral? My? Přesně tak. A to jsou ty blbý otázky a to jsou ty blbý odpovědi a to je to přesvětí ty odpovědnosti. To je zajímavé, jak ochladne ta nálada v tom sále. Ale já jsem vám neříkal, že to bude příjemný dneska. Já jsem vám říkal, že by to mohla být strana, když se zapojíte. Aktuální hrozba růstu sazeb v ekonomice. Vlastně z toho plyne, proč je růst těch sazeb hrozbou. Krotí se tím inflace. Fajn. Fajn. Ale co to znamená díky tomu zdražování těch dluhů? Tady je graf, na kterém je vidět. Je to teda jsou to Spojené státy. Je to od roku 64. Nemám tady Českou republiku, protože nemáme tak dlouhou kontinuální řadu ekonomických dat, jo. Měli jsme tu změnu režimu a tak dále. Ta ekonomika nebyla tržní příliš a tady je vidět, jak v roku 1981, kdy Ronald Reagan sedá na křeslo prezidenta Spojených států, klesají se. To, je, to je vlastně ten americký ekonomický zázrak. Jo? Celý je to snížení ceny dluhů, aby si mohly ty firmy lépe půjčit a investovat. Složitější to není. A teď se podívejte, kdykoliv ty sazby vyrostly. Nahoru, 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 tak to sestřelilo akciové trhy. Proč? Pač se těm firmám vždycky tak zvýšily splátky těch úvěrů, že nemohli generovat zisk. Ty peníze, co vydělali, šly do banky na splátku toho dluhu. Takže pokud se začnou v Evropské unii, například, pardon, v eurozóně, zvedat ty sazby, tak to znamená reální ohrožení firm v té eurozóně. Protože se jim natolik zvýšejí splátky, že by to taky nemuseli utáhnout ty firmy. Bohužel, hypotéka je to samý. Proto jsme vlastně roky, roky předtím, než přišel covid, varovali, že až se rozeběhne inflace, tak lidi, kteří si vzali tu hypotéku na krev, Budou mít potíže. Kolik je průměrná sazba hypoték dneska? Sledujete to malinko? Je to přes 6%. Tak, takže se já ptám, o kolik je to víc než 2%, když si lidi brali hypotéku za 2% a smáli se, že 4% nikdy nebudou? O kolik je 6% víc? To není o 4% ze 2 na 6. To je o 300%. To je trojnásobek. Takhle se to počítá, jo? Z jedničky na dvojku je 100%. Nebo pokud chcete, tak je takový hezký židovský vtip, to víte, roubíček za korunu koupím za dvě prodám, jedno procento vydělám. Tak takhle to nefunguje. Jo? Proto, je, proto je ten růst saze pro tu ekonomiku de facto hrozbou. Oni tím kročí inflace, to jo, ale taky můžou vylejt vaničku i s dítětem, že jo? Takže tam je, v té centrální bance takový dilema, jestli vybrat to blbý nebo to blbější řešení de facto. Jo? Stagflace, slyšeli jste někdy slovo stagflace? Bavíme se o inflacích, o deflacích, o stagflacích. Stagflace je kombinace dvou slov, stagnace a inflace. Proč je to tak nebezpečný? A proč do toho scénáře, bohužel, zaplouváme? Je fakt, že když vidíte, jakým způsobem roste inflace, tak to znehodnocení kupní síly peněz by se dalo dohnat čím? Růstem, zvýšením výroby, přesně tak, protože kdyby ty peníze rostly pomaleji, než se zlepšuje naše mm, prosperita, náš blahobyt, tak by vlastně ty natištění peníze okamžitě měly hodnotu něčeho, co se vyrobí. Ale tak to není, protože, jak vidíte, jak to HDP prostě klesá. My bychom potřebovali vyrábět víc a víc, aby jsme těm natištěným penězům dali nějakou hodnotu, ale vyrábíme méně a méně, protože za prvé jsme na nějaký hraně těch produkčních možností. Když ve fabrice zavedete třetí směnu, tak čtvrtou už ne. Jak mám praskne fabrika, to je jasný. Začnou se vám v dole hromadit horníci a tak dále. A současně vy nemůžete vyrábět víc, když odvádíte tak nekřesťanské peníze jako splátky úvěru do bank, pač vám prostě vyrostly splátky, takže nemáte na to, abyste tu výrobu vlastně zintenzivnili. Takže ta zakflace je nebezpečná v tom, že nám brání vydělat na ten problém, který jsme my ekonomové, my centrální bankéři, vlastně přinesli. To je otevření ty pandořiny skřínky. Tak a teďka, si řekneme, co tam dělají ty úrokové sazby, jo, k tomu všemu, jako reálně. Pokud je totiž úroková sazba nižší než inflace, tak mluvíme o reálné sazbě. Jinými slovy, když máte sazby a když máte výnosy a odečtěte inflaci, tak máte reálný zisk nebo reálnou ztrátu. Jo, mluvím o ztrátě, nemluvím o záporném výnosu, všimli jste si? Protože když vám někdo řekne, že vám zapříčinil ztrátu, no tak ho máte za co jako že jo? Ale vám někdo přinese záporný výnos, tak aby se v tom vraze vyznalo, že? Já rád používám ještě jeden termín, a to je pozitivní diskriminace. Chápete, co to je? Já totiž vlastně ne, jo. I jsem si to rozkreslil na papír, jako diskriminace, vím, co je pozitivní, tak vím, co je, ale když to dáte jako pod sebe, tak, tak to nevychází. Jednoduše řečeno, pokud máte 4% úrok a 20% inflaci, tak nominálně jste 4+, plus, Reálně jste 16 minus, o tomhle mluvím. Bohužel svět počítá v nominálu, ale my žijeme v reálu. Takže pokud vám na spořícím účtu nabídnou 5% výnos dneska, no tak víte, že jste minus 10% každý měsíc, nebo každý rok, nebo něco. A teď si vlastně vyberte, jo? protože centrální banky jedou nominálu a v průměrech. Já jsem vždycky na cyklech bohatství říkal, že průměrný člověk má jedno ňadro a jedno varlé. Problém je, že takovýhle jedinec neexistuje. Doufám. Nebo že jich není moc. Ale vlastně, když jste centrální bankéř, tak to je to, co vy víte. Víte průměrného člověka, víte průměrný příjem, což znamená, že se vám daří tak nějak normálně. Jestli se dá z průměrného příjmu dařit normálně, to už se moc neřeší. A teďka ještě, nebo ten reál vlastně, jo? protože se může stát, že centrální banku to všechno vychází dobře a vy nevystačíte s penězma na měsíc. Jo? A v investicích je to úplně totež. Takže pokud máme takovouhle situaci, tak říkáme, že máme zápornou, reálnou, kladnou, nominální a zápornou, reálnou úrokovou sazbu. Proč o tom mluvím? Mluvím o tom proto, že vždycky, když byly záporné, reální sazby, tak zlato vyráželo nahoru. A buďte si jistí, že při inflaci 16 nebo 18 Nedokážete jen tak na něčem udělat kladnou, reálnou výnosovou hodnotu. Museli byste vydělat víc než 18 abyste byli. Když vyděláte 20 tak jste 2 v plusu reálně. Jo, to, za tom, to za tom námahu skoro nestojí. To znamená, pokud my máme dneska sazby, které pravděpodobně nevydrží dlouho, nemůžou, jo, 18 nemůžeme tady mít 10 let, ale pokud se to těch 10 let bude pohybovat v průměru, třeba na 6% nebo 7%, tak byste dlouhodobě tu inflaci museli překonávat, abyste byli v plusu. To znamená, pokud je před námi 5, 6, 7, optimisti myslí 3, třeba to je jedno, roky, ne, to, to se může stát, to se může stát, jenže pak přijde co? Další inflační vlna, že jo? Takže já si myslím, že to bude spíš díl. Pokud bude takováhle inflace, tak si buďte jistí, že jediný, co se může, na co se můžeme spolehnout, je, že budou záporný reální sazby. To znamená, že jen tak na něčem se do reálního plusu prostě nedostanete. A je to vlastně důvod, proč v tu dobu roste zlato, protože investoři si najednou řeknou, ty vole, nemám na čele jítrnici, abych to furt ládoval do něčeho, co mi prodělává 2% ročně. To je vlastně to, co je přinutí začít hejbat tím kapitálem. Jo, protože Lagardová to říká pěkně. Pavel s Fedou taky. Michal s byl taky. Říkají to teda krásně, ale já mám furt nějak jako ztrátu, jo. Takže co? Takže se nakonec ty lidi zařídějí jinak, že jo, než, než, než je ten oficiální ekonomický informační prout. A u nás ty úrokové sazby skutečně vyskočily v boji s inflací extrémně rychle a extrémně vysoko. Podle mě to je úkolem centrální banky, aby zajišťovala nějakým způsobem tu měnovou stabilitu. A o to dříve se jí podařilo tu inflaci ochladit. Jo, všimněte si, za jak dlouho ta inflace vlítla ze 2% na 15% a za jakou dobu z 15% na 18%. Jo, ten první skok byl velmi rychlej a jak centrální banka zareagovala, tak ten ruce pokračoval, ale pomalej a pomalej, protože už bylo naládováno proti. Jenom je důležité si uvědomit, že když to centrální banka v úterý udělá, tak ve středu to lepší nebude. Jo, že náprava toho systému zabere roky pravděpodobně, pokud nepřijde další vlna, která do toho hodí vidle. Tak a teď, co s tímto to zlato a stříbro, jo, do těch reálných sazeb? Tady to jsou dva grafy, které mě v té myšlence posunuli asi nejdál. Protože mi došla jedna věc, ten model v té ekonomice. <laughs> Beatles, dobrý. Ne, Beatles jsou dobrý, tak pohodě. že ten model v té ekonomice vlastně nepřeje těm kladným výnosům. Tady na těch grafech vidíte, tady to je úroková sazba, ta modrá, a žlutá je cena zlata. Tady červená je úroková sazba cena stříbra. A vidíte, že na tom, pardon, že na tom grafu se tvoří gapy, to znamená mezery. Jo, mezera je místo, kde se nepotkala nabídka s poptávkou, ten trh se tam vrátí, aby zobchodoval nějakou, nějaký vývoj. A tady vlastně vidíte, že ty gapy se vždycky zavřou. Tady je gap, zavřený, gap, zavřený, gap, zavřený, gap, zavřený, gap, zavřený, gap, nezavřený. To samý tady. Jo, máte tady gap, zavřený, mezera, mezera zavřená, mezera zavřená, mezera zavřená, mezera zavřená. Mezera zavřená, mezera nezavřená. Ty gepy se vždycky zavřou. Všechny gepy se vždycky zavřou, protože o toho je tady trh, aby vlastně tu nerovnováhu na tom trhu dorovnal. Jo, když je to moc drahý, tak se bude zlevňovat, dokud to nikdo nekoupí. A když je to moc levný, tak se to bude zdražovat, dokud nebude pro všechny. Takže jsem se teďka vyjádřil srozumitelně. To, jo, dokud se nevyprodá. Děkuju. To, co všichni chtějí, většinou jde nahoru cenově. A teďka, co by se muselo stát, nebo co se musí stát, aby se ten gap zavřel? Buď půjde žlutá nahoru a bílá nahoru, nebo modrá dolů a červená dolů, je tak? Nebo obojí, bílá nahoru, červená dolů, aby se zavřel uprostřed. A teď, co by se muselo stát, aby ta úroková sazba, čili ta modrá nebo ta červená, překonala tu inflaci? Jo, inflace je 7, 15, podle toho, na který měně, procent. Takže by vlastně... Ty úrokové sazby musely vylézt tak vysoko, aby tu inflaci překonali. A co se stane, když ty úrokové sazby vylezou takhle vysoko? Zkrachují ty firmy. To znamená, podle mého názoru, není úplně možný, abychom měli do budoucna dlouhodobě kladnou úrokovou sazbu, abychom vydělávali na těch investicích. Takže si myslím, že vlastně šance, že poklesne červená nebo poklesne modrá, je daleko menší než že se ten gap zavře ze spoda a vyroste bílá nebo žlutá, čili zdraží zlato a zdraží stříbro. Dává to smysl? Taková je moje konstrukce. Podle mého názoru není možný udělat kladnou reálnou míru, protože by vám zkrachovala ekonomika při té snaze. To je to, o co já se opírám, když říkám, že je daleko pravděpodobnější, že to dožene zlato a stříbro tím cenovým růstem. Tak, inflace. Tady vlastně já jsem na začátku sliboval, že budeme to, co se dneska děje, srovnávat s poslední událostí tohoto typu, a to je ta inflační vlna ve Spojených státech v 70. letech. Vidíte, že ten graf jde někdy od nějakého roku 60, no, 70 třeba, 65, 70 a trvá zhruba 10 let. Takže se nebavíme o řádech týdnů nebo měsíců, co se té inflace a jejího krocení týká. My se bavíme o, o řádu jednotek, doufejme, let, Jo, proto říkám, že když to v úterý začnou řešit, tak se to ve středu jako neprojeví ještě. A vidíte, že ta inflace vlastně jela ve třech vlnách. Začala v Americe růst inflace z důvodů, který, jsou, který mají příčinu v tom, že se, že se tiskly peníze pro to, aby se financovala válka v Koreji. Jo, 56 a tak dále. Pak se tisklo pro to, aby se financovala válka ve Větnamu. 76. a tak dále, tam končila zhruba. Potom se tisklo proto, aby se dohnali sociální podmínky. Prezident Johnson jeho sociální program ve Spojených státech. Prostě furt se tisklo a furt se čekalo, až ta inflace přijde. A najednou se objevila první inflační vlna. Začalo to růst někam k 6%. Kolik je v Americe dneska? 65 Jo, zhruba jsme tam. Potom ta inflace začala padat. Proč? Co se stalo tady? Centrální banka zvýšila sazby. Proč? aby zbrzdila tu inflaci. A ta inflace skutečně začala klesat. A všimněte si, že klesala bratrů 2-3 roky, jo? Proto mluvím o tom, že to nebude za chvilku. Tak, vysoké sazby, potlačená inflace. Co se stalo po dvou, třech letech vysokých úrokových sazeb? Začala krachovat ekonomika. Co udělá centrální banka? snížila sazby, aby tam pustila nějaký peníze, aby se aby začaly půjčovat ty firmy a rozhejbali to z těch půjčených peněz. Ty peníze na trhu znova rozeběhly další inflační uh, růst. Co se stalo tady? Centrální banka zvedla úrokové sazby, aby přidůstila tu ekonomiku a snížila tu inflaci. Co se stalo během dalších dvou, tří let s ekonomikou v Americe? Začala kolabovat. Co udělala centrální banka? Slyšíte, jak je to manky business, jak furt dělají to sami a čekají, že to dopadne jinak? Ale jako dekády, jo, to není jako jednou, dvakrát. Takhle to prostě je. No a ta inflace si potom vybrala to, co bylo potřeba, že jo. Takže zvedli, zvedli sazby na 20%. Sazby na 20%. Čili půjčili jste si 100 dolarů a platili jste 20 dolarů za to, že jste si to půjčili, jo? A tu inflaci skutečně skrotili za cenu e, ekonomické krize v Americe. Jo? Proto si myslím, že to musí prasknout. Někdo to tady říkal, že to musí prasknout. Já myslím taky, že to musí prasknout. Otázka je, kdy a jak, protože Japonsko žije v, jako pod vodou vlastně už zhruba 30 let. Samozřejmě, že je důležitý v Japonsku mít nějaký reálný peníze, nějaký zlato, stříbro nebo něco takového, to je jedno. Jo, to, že ta ekonomika vlastně nefunguje, neznamená, že se nám musí nutně dařit blbě všem. Jo, jde o to, jaký aktiva, kterou používáte. Ale takhle to vypadalo a já bych... Jako nebyl úplně optimistický v tom, že to u nás bude jinak. Není k tomu důvod, protože když začne růst inflace, to začne růst proč? Kvůli těm natěštěným penězům, to jsme viděli. Počkrtnu to, ček, stalo se. Zvednu se sazby, ček, stalo se. Začne ta inflace zpomalovat nebo dokonce obracet. Ček, děje se. Čekáme na další krok. Jaký to bude? Problémy v ekonomice. Přicházej, pomaličku, jo? ještě bych to nezaškrtával, ale už jsou tu. Co udělá centrální banka, aby těm e, problémům pomohla? Sníží sazby, znova tam pustí prachy a ty znova vyvolají inflaci. Takže jsme úplně ve stejném scénáři. Jo? Hegel, filozof, v, v 19. století říkal jednu kouzelnou větu. On říkal, že z historie se učíme, že se z historie neučíme. No a já se obávám, že je to stejná, že je to taková ta parafráze na to, že kdo se z historie nepoučil, ten si opakuje zopakuje a všechny takové ty řečičky. Ale mě jako, baví, mě jako celkem baví ta, ta prostá myšlenka, jo? že jsme moc krát viděli, že to uděláme znova a znova a znova a znova. A znova. Tak, drahý kověk o zajištění proti inflaci. Tady to začíná být trošku žhavý téma, jo? protože se dostáváme k tomu, proč to zlato vlastně nerostlo v době, kdy se ta inflace rozjížděla. Ono na tom dlouhodobém grafu, grafu vlastně rostlo, ale tak byla velká volatilita, tak jsme měli pocit, že to furt lítá nahoru do lodě, se skoro nic. Tak já vám potom ukážu graf, kde bude vidět, že tomu tak není. Nebo řekněte mi, přátelé, doufám, že vás tak můžu oslovit, řekněte mi, je tu někdo klient Golden Gate? Nebo někdo, kdo sleduje to ekonomické dění? Chcete zprávy z trhů? Jo? Já, tam, já tam píšu většinou nebo komentuju týdenní grafy. Od kdy to zlato vlastně roste? Všimli jste si, od kdy roste? 10. prosince, pěkně. No to přišel, ten, to přišel ten velký hype, ono vlastně roste už od, od třetího kvartálu. Akorát, že rostlo málo a dělalo takový poměrně velký zuby. Takže to není pravda, že zlato neroste, jo? To je další věc že člověk ten graf vlastně jako vidí a přesto řekne, že inflace neroste. Je to prostě proto, že jsme často emočně interesovaní natolik, že nevidíme ty fakta. Já opět na tom grafu je to celkem hezky vidět, takže vám to ukážu dneska, tak řeknete, no jo, vlastně. Ale tím, jak nevíme, jaká bude svíčka příští týden, tak máme tendenci předpovídat něco, co nám radí ta emoce. A tady vlastně vidíte, že celou tu inflační epizodu, ty tři zuby, co byly před chvílí, 6%, až potom 14%. Takže celou tu dobu vlastně odsaď, začínáme někde tady mimo, mimo graf, to zlato prostě skoro nic nedělalo. Malinko rostlo podle nějakého trendu velmi mírného a potom vyrazilo nahoru, když ta inflace vyhučila na těch 14%, když se zvedly ty sazby na těch 20% v Americe. Jo, takže pokud máte pocit, že se nic neděje, tak máte pravdu. Ale tak je to správně. Takhle to hold to dělá. Když tam proběhlo od nějakého toho 71., kdy Nixon zrušil vazbu dolaru na zlato, tak stálo zlato, ví někdo? 35 dolarů za unci. Jo? A na konci tady té epizody stálo 850 dolarů za unci. Je to zhruba 24x jo? plus minus. To je jedno, to vám neslibuju, tenhle výnos. Jo? Já bych ho taky chtěl, ale upřímně řečeno nevím. Neví nikdo. Ale jenom se vás ptám, jestli jste si někdy všimli, nebo jestli jste někdy zkoušeli zjistit, jak dlouho trvalo tohle z toho ten největší, ten největší nástup té ceny. Během těch deseti let ta cena nejvíc vyrostla za 33 obchodních dnů. To je ta exponencialita toho systému. Dlouho se nic neděje, kumuluje se tlak. A pak to najednou vylítne jak sobka. Takže pokud někdo čeká, na to, až se to začne dít, že to potom koupíte teprve, aby náhodou neměl pojištění na něco, co se jako nestane, tak to nestihne. A pokud, tak mu ta cena bude utíkat o jednotky, možná desítky procent denně. Existoval chlápek, Benoam Mandelbrot se jmenoval, byl to mimochodem přítel Nikolase Taleba, kdo jste četli černou labu, ráno, nahodil jsem něco takového, a to byl chlapík, který vymyslel nebo vymyslel, objevil fraktály v matematice. Průpis rozměru do menších rozměrů, to je jedno. A on si dal tu práci a zjistil, že akcie za posledních 50 let udělali vlastně to samé. Kdybyste v těch 50 letech chyběli nejdůležitějších 25 dnů v tom trhu, tak máte zhruba poloviční výnos. Za posledních 50 let ty akcie přidali jednou tolik za 25 dnů. Ne po sobě, různě. Vzkaz je, že to prostě vlastně nejste schopný nebo nejsme schopný vychytat. Že buď budete držet celou dobu a oni s váma občas povyrostou, nebo budete čekat, až se to stane. Až to uděláte, ten růst, tak koupíte a oni zase propadnou. Že jo? Vy to prodáte a oni zase přijde další z těch 25 dnů. Takže buď jste trader a musíte se to na tom grafu poznat a trefit ten směr, a jste investor, a dokonce hedžujete, zajišťujete portfolio, chováte se zodpovědně k vlastnímu majetku a pak máte holt jinou strategii. Jo, proto já nemám problém mluvit o zlatě jako o zajištění proti inflaci, protože jestli se tohle stane, tak já jsem ready. Můžem. Co se stříbra týká, tak ten výkon vlastně během těch inflačních let byl ještě horší. Jo, to stříbro nedělalo prakticky nic a potom udělalo přibližně 36 násobek. Znova, neslibuju vám 36 krát. Jo, mluvil jsem na začátku o tom, že ten můj přístup je, že mám radši přibližné odpovědi na správné otázky, než přesné otázky, přesně odpovědi na blbý otázky. Takže pro mě je důležité, že jsme v tom trendu nahoru. A když se podíváte na 20 letý graf zlata, tak ano, jsme tečka. Jo, tam končí diskuze. Můžeme si povídat o tom, že třeba když vrštěte inflaci a není tam průběžný výnos a bla bla a řečičky a hodinu a pak se podíváte na graf a je po debatě. Jo, takže, ale u akcí je to stejný. Já nepreferuju zlato před akciemi. Já preferuju zlato před akcemi v době vysoké inflace. Pak to asi otočím, stejně jako každý rozumný investor. A když se podíváme na výkon zlata v nejdůležitějších světových měnách, ten graf je k 31. prosinci loňského roku, takže relativně, relativně aktuální, tak vidíte, že má. Je oceněný tady na tom grafu. V americkém dolaru, v eurech, librách, australský dolar, kanadský dolar, čínský yuan, japonský jen, švýcarský frank, indická rupie a průměr z toho všeho. A když si vezmete průměr z průměru, tak zlato přidává 9% ročně. Co dělalo zlato loni? Teď má přijít otázka, v jaký měně. Jo, pokud rozumíte vzkazu, co je na tom grafu, tak by mělo přijít otázka, v jaký měně. V amerických dolarech. Co dělalo zlato loni v dolarech? Ne. Průměrně přidalo 9%, přátelé. To je síla toho průměru. Vám je jedno, co se děje. Protože průměrně je to prostě 9%. No tak se hold jeden rok nedaří. Ale za posledních 22 20 let je to průměrně 9%. Tečka. Zjednodušeně řečeno, a je to provokativní výrok, já si to uvědomuju, ověřujte si všechno, co vám tady říkám, zkontrolujte si to a pak mi pošlete nenávistné e-mail, mě to nevadí. V tomhle tisíciletí, přátelé, zlato je zlato jedno z nejvýnosnějších aktiv, protože přidává 9 ročně. Hotovo. Jo, a teď jde jenom o to, v čem? Protože i když zlato loni v dolarech klesalo, tak v korunách vyrostlo, protože tam je ten kurzový rozdíl. Proto si myslím, že je dobře mít korunu, protože vám vyrovnává extrémy. Takže v korunách zlato zdražilo o nějaký jednotky procent. Jo, jestli pět nebo sedm, to záleží na tom, jak to počítáte. Že? Jo? Když chcete, aby to vyšlo málo, tak to, to vyjde málo. To kouzlo matematiky. My v ekonomii jsme na to jako dobrý. nedávno jeden kolega sedí tady mezi námi. Mluvil, mluvil na, jedný firmní, na jednom firmním setkání o tom, proč v říjnu tak zázračně klesla inflace? Co myslíte? Z 18 na 15? Bylo to proto, že v tom inflačním koši, jo, což je soubor nějakých statků a služeb, který kupujeme nejčastěji, nebo který kupujeme běžně, se zohlednili zastropované ceny energií. Čili ne tolik, kolik to stojí, ale tolik, kolik za to platíte. Cítíte tam rozdíl? Kdo to dotlačí? Natištěný prachy, přesně tak. A stalo se to proto, zrovna v říjnu, protože byla splatná největší emise proti inflačních dluhopisů. Protože kdyby jim fakt vyšlo 18, tak ten stát na to nemá. Ten stát zaplatil 15, protože to tak vyšlo. To je rozdíl mezi tím nominálem a tím reálem. A jestli si myslíte, že nám to neudělají, tak nám to zase udělají, jako nám to udělali v říjnu a kdykoliv jindy. Jo? Takže nikdo jiný se o to vlastně nepostará než my. Stříbro, nemám bohužel tak aktualizovaný číslo, to je rok starý, ale vlastně ten výsledek je stejný. Důležitý je, že u toho stříbra je daleko víc červených řádků. Jo? Všimněte si, kolik je červených u zlata a kolik je červených u stříbra. To stříbro je poplatnější nebo citlivější na nabídku a poptávku, protože to je průmyslový kov, protože se z něj hodně vyrábí, jo? nebo používá se prakticky všude. Přesto průměr z průměru, všimněte si, že vás zradí ukazovátko potřebujete. Jo. Ha, průměr z průměru je 9,5%. Takže kdybyste se náhodou ptali, kolik udělalo stříbro v dolarech v roce 2021, tak udělalo průměrně 9%. Slyšíte to? To je ten, to je ten člověk s jedním varletem a s jedním jadrem. To se totiž nestalo, jo? Ale v průměru je to pravda. Jo, když já mám kuře soused ne, tak máme oba půlku. Akorát, že já mám masnou pusu a on má hlad. Takže jde o to, jak s tím průměrem pracujete, protože my jsme na průměr zvyklí, pač se snadno počítá, to umíme, ne? Spočítá průměr, na to nepotřebujete derivace, vysokou školu, nic. A zapomínáme, že ten průměr je úplně normální statistická veličina, to není jako výpočet pro retail, to je normální statistika a jde o to, jak ji použijete. Jo? Protože na výsledku není podstatný, jestli je vysoký nebo nízký, ale k čemu je vám dobrý. Jo? Vždycky. Vždycky. Protože e, e, žil klapík, který vymyslel teorii chaosu, já si chvíli vzpomínám, jak se jmenoval. Lorenz, Lorenzův atraktor, Lorenz. A ten říkal, že smyslem výpočtu není dosáhnout výsledku, ale nahlédnout do problému. Takže pokud nevíte, jak se to počítá, tak je vám ten výsledek úplně k ničemu. Prostě vám ne nepomůže vůbec v ničem. Že ta matematika je dobrý sluha, ale zlý pán. A my ekonomové ji používáme k tomu, aby nás lidi poslouchali a dělali, co potřebujeme. Aby ty peníze posílali tam, kam my chceme. Jo? Tak. A všimněte si, že to stříbro, že to je trošku jako jiná, jiný, jiný koník, jo? Protože to stříbro umí udělat klidně 37% mínus. 35, někde je tady dokonce číslo. Nějaký strašný, jo? No ale potom umí dělat třeba 40% za rok. 76% za rok. Takže jde o to, jestli to takhle chcete nebo ne. Mít stříbro je dobrý, pokud je na to doba a pokud unesete jeden rok plus 70, protože i z toho se může člověk zbláznit. Jo? Protože když koupíte za milion, tak máte milion 760. Jo, máte 70 tisíc měsíčně de facto ze stříbra za milion. Z toho se můžete jako radostí pominout. Jo? No a nebo vás klepne Pepka, protože to udělalo minus 40%, takže máte z toho milionu 600. Bypass nemusí být jenom ze špatných zpráv, ten může být i z dobrých zpráv. Takže pokud jste schopný to zvládnout, tak můžete mít stříbro, nebo bitcoin, nebo něco takového. Pokud ne, no tak potřebujete nějakou konzervativnější investici. Jo? Třeba dluhopis. Pokud vám, no nebacha, pokud vám nevadí, že na tom dluhopisu dlouhodobě proděláváte, tak ho můžete mít. Protože on mimo jiný krotí volatilitu v portfoliu. Můžete mít úplně stejně ztrátové akcie. Když máte co? Dobrou dividendu. Mě vůbec nezajímá, že do akcie doháje, když mi to generuje měsíční příjem. Takže není dobrá nebo špatná investice. Jde vědět, proč a k čemu ji máte a jestli tak funguje nebo ne. Jo? Dává to smysl? Paráda. Tak. Důležitý je, že to zlato a stříbro je v první řadě. Vynikající stabilizátor portfolia. Já jsem tady vy, vy, vysek řádek, na kterým akcie ztratili čtvrtinu skoro, pětinu, pardon, a zlato neudělalo nic. Ten výsledek na tom portfoliu je prostě do plusu. Přišli jste o méně než ostatní, kteří neměli zlato. Takhle to funguje, protože ono se to zdá jako takový židovský počty. Do jisté míry jsou, ale takhle to funguje. jo? Nebo odpověste si jinak. Odpovězte si na otázku, jestli byste v tomhle scénáři tady chtěli nebo, chtěli nebo nechtěli mít to zlato tam. Protože proti akcím udělal 22%. Chápete to? Takhle se to počítá. Úplně stejně jako mezi jedním a dvěma procenty je 100%. Takhle se to počítá. Jo? Jinými slovy, skutečně platí mechanismus, že když mi chcípne koza, tak je lepší, abych cípla i sousedovi, než abych si pořídil novou kozu. Jo, vyjde to líp. <laughs> Takhle se to počítá. Takhle vlastně funguje ten profit v tom investování. Co myslíte, je na akcích spekulativní bublina? Já jsem vás přednastavil, jako těžko teďka řeknete, že ne, ale já si myslím, že jak na kterých. Jo, na těch hlavních asi jo, a znova máme tady graf, na kterém je vidět finanční toky Apple a cenu akcí Apple. Čili v Apple se neděje už drahných sedm let nic velkého, ale ty akcie letějí do nebe jako prase. Takže tohle je co? To je gap. A gap se vždycky co? Tak, takže buď Apple vymyslí něco jako studenou fúzi, nebo teleport, nebo takového něco. A nebo ty akcie prostě skorigujou. A zrovna na Apple to teďka vidíte, jo? co se děje s akciemi Apple. Amazon to samý. Jo? Free cash flow, cena akcí. Takže buď Amazon bude ještě rychleji jako skladovat ty věci a vyskladňovat. Ale aby to stačilo, jo? protože oni všichni trošku zrychlují a, a, a sefektivňují. Se no a nebo ty akcie prostě poudou, protože gapy se vždycky zavřou. Kvůli tomu tady máme trhy. Museli by se zrušit trh. Což se může stát. Jak vypadá zrušení trhu? Zastavení obchodování na burze třeba na 15 minut. To se při COVIDu v, roce, v březnu 2020 stalo sedmkrát na německém DAXu, třeba na německých, na německých akcích. V Americe se to stalo minimálně čtyřikrát, aspoň to si pamatuju. A to si neumíte představit, když máte otevřenou pozici a zavřou vám burzu. Protože vám najednou dojde, že ten graf se jako přestal hejbat, ale ty lidský mysli se hejbat nepřestaly jak si všichni připravují ten výprodej, až to pustějí, aby se toho zbavili. A vlastně nejste schopný zareagovat, jo? protože to nefunguje, ten krám se prostě nehejbe. Takže se můžou zavřít trhy na chvíli. Vznikne tam gap na druhou stranu, ten se časem jako vždycky. Tady vlastně vidíte, jak se dařilo loni technologickému sektoru. Facebook, PayPal, PayPal, pardon, Netflix, NVIDIA, Robinhood, Tesla, Amazon, Intel, Alibaba, Google. Jo, prostě tam máte průměrný odpis 50% hodnoty těch akcí. A pokud zlato odepsalo v dolarech jednotky procent, nebo dokonce v korunách posílilo, tak se ptejte sami sebe, jestli to byl dobrý nebo by nápad zlato mít. Jo? Další aspekt toho je, když Rusko napadlo Ukrajinu, tak cena zlata prorazila all-time high. Takže všichni, kdo ho měli, měli mu peníze postaráno a mohli řešit důležité věci. Jo? Ten výnos není jediná věc, kvůli čemu ty investice máme. My vlastně spravujeme majetek, nemíříme na výnos. A kontext. Tady k tomu všemu akciovému dění. Černá křivka je vývoj ceny akcí SP500. Červená je růst peněžní zásoby v Americe, čili tisk peněz, a modrá je HDP. Čili tohle se v Americe stalo, tohle se v Americe natisklo, a sami si dejte do té rovnice, jestli ty akcie reagují spíš na to, co se děje, nebo spíš na to, co se tiskne. Slyšeli jste, že jako když tiskne? To se týká novin samozřejmě, ale peněz centrálních bank se to týká úplně stejně. Protože ty natištěný peníze není nic jiného než lež. Talež zmate ty investory, aby někam nasměrovali prachy. Přitom mám to furt vybírá kupní sílu těch úspor a inflace potom. Jo. A tady je takový nepříjemný srovnání s rokem 2008. V roce 2008 se takhle vyvíjel propad akciových trhu, a 2022 je tady. Já vůbec nepředpovídám, že se stane to tež. Ne, že by na to nebylo nabito, ale už to, že to není vyloučený, je pro mě důvod zajít do nějaké pojišťovny a pojistit se proti tomu. Jo, pro mě ta pojišťovna Golden Gate, jasný, tlačím ho, víte proč, nemusím se ospravedlňovat, ačkoliv pak k tomu něco řeknu ještě. Ale ten vývoj těch akcí může být úplně libovolný. Úplně. Zapomeňte na to, že je v něco na dně nebo že je něco nahoře. Všimněte si, že nemovitosti jsou v bublině de facto od roku 1918 a furt rostou. To, že je něco v bublině neznamená, že to nemůže růst. Může, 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 může. Ale co tam kumulujete? Riziko. Že se to jednou otočí. Takže investujte podle toho, co máte rádi, ale hedžujte se proti tomu, co rádi nemáte. Jo? Tak. Na nemovitostech je bublina nebo ne? Nerad mluvím o nemovitostech na bydlení, protože to je jiná, jiná písnička. My jsme investoři, takže mluvím o investičních nemovitostech. Rozdíl je v tom, že když vám ho táhne na nohy, že jo, nebo na děti prší, tak potřebujete nemovitost nějakou, někde bydlet. Takže tam úplně jako ra racionální investorská rozvaha nemusí být první, první v pořadí. Jo, a všimněte si, že nejefektivnější scénář nemusí být ideální najednou. Jo, tady přichází vlastně rozkol s tou ekonomí, která říká, že efektivita je jako tou modlou. Není tomu tak, podle mě. Podle mě je tou modlou potřeba. Ale. Tady na těch grafech je vlastně vidět, jak rostou ceny bytů v Praze, i mimo Prahu teda, jo, akorát, že tenhle ten graf byl první na ráně, klesá výnos z což je poměrový ukazatel. Vysledujete, za jak dlouho vám nájemník zaplatí nemovitost. Když je to za dlouho, tak je nemovitost drahá, když je to rychle, tak je nemovitost levná. Takže nemovitosti de facto zdražují. A za celou dobu měření indexu dostupnosti bydlení jsme na tom nejhůř. Protože platy rostou pomaleji než ceny nemovitostí. Do toho se zdražují hypotéky. Do toho vám utíká na těch nemovitostí. Takže pro mě to znamená, že je tam bublina. Nemusí to být stejná písnička jako v případě třeba lesu, nebo polí, nebo rybníků. To kupte rybník klidně. To. Tam je to trošku jinak. Ale obecně ty nemovitosti, do kterých se nejvíc investuje, v takovém tom jako retailovém poblouznění. Vemu si hypotéku, mámo, vemu si hypotéku, jsou levný, dáme tam nájemníka a on nám to bude platit, jo než se rozbije první, první, stoupačka, než vám odejde první nájemník, než nájemník přijde o práci při covidu a vláda vám ho zakáže vyhodit. Jo, najednou jste čistý pláce. Někdo vám tam bydlí, vy ho nemůžete vyhnat a ještě to celý cvakáte. Pak kapitalista, že jo, proti těm se musí bojovat, to je správně. Drahýkovy komodity, co myslíte? Je na, je na bublina? Neptám se, jestli jsou levný nebo drahý. To vůbec. Tam se, jestli je tam bublina, jestli, je tam, jestli převyšuje riziko nad potenciálem růstu. Vždycky, když byl komoditní index, což je, nevím to furt, jako, vždycky po té přednášce si to jako obnovím a pak to se zapomenu, 14 nebo 17, nevím, nebo 20, nejobchodovanějších komodit, hovězí, kukuřice, ropa, měď, zlato, stříbro, eh, nikl, Zemní plyn, to máte jedno. Jo? Prostě nejobchorování komodity, když se dají do jednoho koše, tak ta hodnota se nějak vyčíslí. A kdykoliv se ta hodnota toho komoditního koše dotkla nějaký hodnoty 1,35, tak začalo růst zlato. Jo? Tady 1,35, tady 1,35. To znamená, podle těch ukazatelů, který se nespoléhají na kupní sílu dolaru nebo jakýkoliv měny, ty komodity budou zdražovat. Pokud bude, rychl, pokud bude inflace rychlejší, tak budou zlevňovat vlastně, jo? ale jenom v té měně. Koupíte za to zase dům a tak dále. Takže já si myslím, že drahýkové komodity v bublině nejsou, a pokud ano, tak ne v takový, která by zamezila dalšímu růstu. Protože obecně komodity, stavíte někdo, rekonstruujete někdo, co, co se vám stalo za poslední rok? Jako příšerný, jo? Dřevo, cihly. A teď to máte cihly. Tvárnice. Železo. Všechno, všechno to letí nahoru. A jsou to komodity. Takže to stříbro bude následovat. Bohužel, nebo bohu já nevím, je manipulovaný natolik, že má prostě gepy. Ale bude je zavírat. Vývoj ceny zlata od roku 70. Blížíme se ke konci. Já vůbec nevím, kolik je hodin, jo? Dobrý, ne? Zatím. Jsem překvapený. Ten dlouhodobý vývoj toho zlata. Mimochodem, teď mi řekněte, jestli zlato roste nebo klesá, jo? Vás totiž vůbec nezajímá, co se tady dělo. Vás zajímá, kde to začalo kde to skončilo. Tohle je ten trend, podle kterého já si troufnu říct, že zlato roste, protože jsme někde tady, jo, teďka. A tady vlastně vidíte, co odstartovalo tenkrát, kromě těch válečných výdajů, ty, to oslabení toho dolaru, tu potřebu tisknout? Jo, byly tam nějaké ropné šoky, to jedno bylo arabský jaro, to druhé bylo přecenění ceny ropy. Máme za sebou nějaké energetické problémy? Tak, ceny ropy máme za sebou. Ceny energií, no myslím tím, myslím tím takovou tu aférku, jak ropa stála minus 40 dolarů. A máme před sebou pravděpodobně nějaký další vývoje cen, který pravděpodobně dolů nepůjdou, jo? se ne, ne, s Ruskem zase všichni neskamarádějí, což je politicky neúnosný samozřejmě. Jo. Když dáte do televize ukrajinský dítě, který nese mrtvou kočičku v ruce, tak se s Ruskem nikdo neskamarádí. To nemyslím zlé, vůbec to nezlehčuju. Rusko je podle mého názoru terorista, ale ne menší než třeba Spojený státy. Jo, můj názor. Nechám na vás, jak se s ním vypořádáte. Ale podle mého názoru ty energie prostě nemůžou dlouhodobě klesat. Nebo dlouhodobě jo, ale v nějakým středním nebo krátkém horizontu nemůžou klesat. A tady na tom grafu vlastně vidíte, co se tam tenkrát stalo a proč. Tady stálo zlato 35 dolarů za unci. To je to zrušení vazby dolarů a na zlato. A zlata. Jo? prezident Nixon, srpen 71. Vyrostlo na 200 dolarů z 35. Jo, to je tří šestinásobek. Korekce o 50%. Jo, to nebylo málo. To bylo o 50%. A všimněte si, že když na investici přijdete o 50%, kolik musíte vydělat, abyste byli na svých? 100. Pozor na tu asymetrii. Jo. Ono se to nezdá, ale ty ztráty se dohání blbě. Přijdete o 50% a zpátky nahoru je to 100% už. Jo, takhle to funguje. Takže tam byl 50% pokles a potom tam byla raketa na těch 850. Nejzajímavější na tom je, to víme, jo, to se stalo, tečka. Nejzajímavější je, že když to posuneme o nějakých 76, 86, 96, já jsem inženýr, mám kalkulačku, o nějakých 40 let dopředu, tak vidíte podobný vývoj, jenom 10x jinak, jo, protože my jsme tady na 200, ne na 350, ale 250 dolarech. Dobře. Rosteme 10 krát zhruba na 1900. Korigujeme na 1040. Takže pokud nás čeká něco takového a že ty obecné předpoklady pro to máme, tak nás prostě čeká růstový cyklus na drahých kověch. A neslibuji vám 24 násobek. Vůbec. Vůbec. Trvám, že jsme v trendu, který je směřuje nahoru. To je moje přibližná odpověď na správnou otázku. Tak. Trocha kontextu. Roste nebo neroste zlato? A že, že, že to je najednou jako bez debat. Já nám moc komenský, jenom za tisíc slov. Tady vlastně vidíme to období té inflační epizody. Jo, to je těch 35, 200, 100, 850. Jo, a máme tady technickou formaci, který se říká AB, CD. AB, BC, CD. Když se podíváte na ten dnešní vývoj, tak tady máte AB, BC a B, B, CD. C, Pokud chce, jste někdo vyznávat technické analýzy, nebo to máte rádi, tak tady máte hlavu a ramena jako prase, což je otočková formace. Máte tady šálek s ouškem, další technická formace, růstová. Takže nejenom podle těch fundamentů, nejenom podle toho, co se děje za okny s těma válkama, s těma politikama, s tím tištěním peněz, s těma dluhama, s tímhle vším, tak i technická analýza vlastně ukazuje stejnou situaci jako tenkrát. Takže ta pravděpodobnost, která je naplněná statistikou v počtu opakování, říká, že bychom měli dělat to samé, co bylo rozumné dělat tady. Co byste dělali tady? A já teď nemluvím jenom o zlatě. Já vás jako neženu do zlata. Já mluvím o všech protikrizových a protiinflatních aktivech. Což můžou být určitý druhy akcí. Což může být cokoliv, jo. Může to být nějaká forma dluhopisu, pokud není státní. Nebo takhle. Pokud si myslíte, že státy to přežijou, tak jo. Já nevím, jo. Protože teď je celkem dobrá doba koupit dluhopis. Jsou vysoký výnos a nízké ceny. Beru. Až se to otočí, tak mi půjde cena nahoru. Super. Ale potřebuji si být jistý, že nebude měnová reforma, nebo že to Česká republika neodskáče, nebo že nebude přechod na euro, nebo něco takového. To jsou vlastně ty vaše rozvahy do budoucna. Za to věnujete odpovědnost. Jo? Protože tam je jedno velké riziko, to pojmenoval John Maynard Keynes, ekonom 20. století, ten říkal, že trhy dokážou být iracionální déle, než vy dokážete být solventní. Čili, kupte nejdražší nemovitost, ona propadne ale dorostou. rostou. S akcie má to samý. Představte si, že neexistuje delší období než 20 let, ve kterém by ty akcie nevykázaly zisk. Čili i když koupíte nahoře a v ní propadnou, tak za 20 let jste na svých. Pokud budete schovývaví a ignorujete inflaci. Důležité je, že během těch 20 let nesmíte umřít hlady. Musíte ufinancovat tu dobu, kdy se trhům nedaří. Ty trhy totiž můžou být iracionální díl, než byste schopni to financovat. To, že se to nemělo stát, ty vole, to nemá logiku, to se nemělo stát. Bylo úplně jasný, že to půjde sem a ono to tam nešlo. Je to úplně iracionální. No jo, je, je. A co jako? Je to je totiž to kouzlo, jo. Takže vy potřebujete investovat tak a na takový horizonty, abyste byli schopni ufinancovat i to, že ten trh jde proti vám. Což sice můžete, pokud jste silní, zdraví a máte zaměstnání, ale když se vám potká odchod do důchodu, s tím dnem té investice, tak jste prostě v háji. Takže tou mantrou je diverzifikace. A když nás bude čas, tak si řekneme diverzifikace čeho. Důležitý je, aspoň pro mě, že velký hráči, největší hráči, investují do nákupu fyzického stříbra. JP Morgan je od předloňských Vánoc de facto prohlášen za nejdůležitější prvek světového finančního systému. Což je dobrý, protože nikdy neskrachují, Že? big to fail. A pokud mi takovýhle architekt systému uleje tak gigantický peníze do stříbra, tak pro mě je to prostě jednoduchý návod. Ví JP Morgan něco víc než já o trhu? Souhlasím, ano ví. Je to prostě proto, že, že, že sedí u toho stolu, když zasedá FED? Jo, je součástí, přesně tak. On ten systém drží na nohou, protože když to někdo nemůže koupit, tak koupí JP Morgan. Za co to koupí JP Morgan? Za půjčku od Fedu. Čím je ta půjčka zvláštní? Nemá úrok. Například, jo. Takže pokud Fed, když stálo stříbro 50 dolarů, neměl ani unci, a teď drží víc než polovinu americké komoditní burzy, to znamená, má víc než 6000 tun stříbra ve sklepě, fyzicky. To musí sklípek, ne? 6 tisíc 6 tun fyzického stříbra. Tak tomu prostě má dobrý důvod. Má a neže ne. Protože co je hlavní biznis té banky? Pučovat prachy, točit ten úrok, investovat. A oni, on, oni jako takových peněz, jo, spočítejte si to, dneska je stříbro za 24. 6 tisíc tun, jedno kilo je 33 uncí. Jo? Takže 33 krát tisíc, máte tunu krát 6000. V dolarech krát 24. A to jsou prachy, který JP Morgan nepoužívá k tomu, aby na nich točil zisky. Jo? To musí být obrovský dobrý důvod. A mně stačí to přiznat a chovat jako velký hráči. Protože buď jste jako ty rybičky, co vokusují žraloká, a oni za to nesežere, anebo jste ty rybičky, co zkoušejí toho žraloka sežrat. Obvykle se dostáváme na stranu těch dárců, když se chováme proti tomu systému. Tak, když tak krizí, blížíme se ke konci té přednášky a tady je moc hezky vidět, jak dramaticky narostla preference fyzického kovu. Protože když kupujete třeba obce nebo futures, jinými slovy, spekulujete na cenu toho drahého kovu, nějakých derivátových operací tak máte dvě možnosti. Buď odprodáte kontrakt předtím, než vyprší jeho splatnost, jo, čili prachy koupím, prachy prodám, mám ztrátu nebo zisk. A nebo necháte ten kontrakt vypršet a přichází vám povinnost převzít to podkladové aktivum. A tady vlastně vidíte, jak dramaticky vzrostlo vypršení těch kontraktů a ty obchodníci, kteří obvykle spekulují na cenu toho zlata, nechali vypršet kontrakty a převzali fyzický zlato. Protože fyzický zlato je jiný zlato než papírový zlato. Jo? Centrální banky prorazily all-time high poptávkového stropu. Nejvíce zlata nakupovali v těch 70. letech při té inflační epizodě. Teď ho nakupují víc. Vědí centrální banky o systému víc než my? Jednoduše. A znovu, netlačím vám zlato. Tlačím vám zajištění proti tomu, co přijde. A jestli je to dobrý nebo blbý, záleží na každém z vás vlastně. Co o v budoucnosti čekáte? Protože když vám, když vám někdo jako vysvětlí, ne vytmavý, vysvětlí, proč byste měli mít tuhle nebo tuhle investici? Vy se fakt necháte ukecat a koupíte ji. A ona vám vydělá. Tak stejně nebudete tak šťastní, jako kdybyste za to mohli vy. To je to přezetí té odpovědnosti. Jo? Takže pár myšlenek na závěr. Jenom zajímavá věc, tady si můžu dovolit asi, no nemůžu, asi to dovolím stejně, uh, vysvětlit, proč ropa stála minus 40 dolarů. Typnete si někdo? Bylo to proto, že se, nedohodl, že se nedohodla Saudská Arábie s OPECem, respektive OPECem+. plus. Rusko začalo dělat problémy s cenama ropy a Saudí řekli, tak fajn, tak jestli chcete, máte to mít a začali těžit. Celý svůj těžební potenciál rozjeli na 100%. Zaplavili svět ropou. Co se stane, když je moc ropy? Není kam dávat. Moře byly plný tankerů, který byly plný ropy. Provoz toho tankerů stojí zhruba 40 tisíc dolarů denně. Milion korun denně. Přesto ty tankery neměly kam zakotvit, protože přístavy byly plný tankerů, plný ropy. A ty to neměly kam vylejt, protože zásobníky na ropu byly plný ropy. A Saudi furt žili. A pojď, vale, a jedem, a fičíme. Představte si toho saudského prince, ne? Jak sedí u toho jídla. A oni říkají, hele, už je toho fakt moc, není to kam dávám. říká, to nevadí. Jak, jaký to je prostě držet ten svět pod krkem, jo? To musí být jako hrozně zvláštní pocit. A teď, když jste třeba Deutsche Bank, když jste Deutsche Bank a spekulujete na cenu ropy, koupíte kontrakty za půl miliardy a oni vám vypršejí, tak tu ropu musíte převzít. A kam ji jako Deutsche Bank dáte? Takže vy to potřebujete prodat, než to vyprší. A když to nejde, tak to dáte zadáčo. No a co, když to nikdo nechce? Já to nechce, nechci, to nikam dát, ty to přeplnout, kam bych to dal? Tak kdybych vám za to připlatil, vzali byste to? Tak to bylo. Ne, tak to bylo, to není vtip. Představte si, že zaplatíte dolar za to, že se to pro vás někdo vezme. Cena je minus jeden v tu chvíli. A takhle to šlo až na minus 40 dolarů za kontrakt ropy. Ropa byla za minus 40, protože nikdo nechtěl, protože nebyla kam dát. Tohle se na těch trzích může stát. Je to úplně iracionální, protože bez ropy to nejde. Všichni chtějí ropu. Chápete to? To se všechno může stát. My totiž přicházíme do doby, kdy se nemožné stává možným. My potřebujeme připravený i na scénáře, který byste nevymysleli, že by třeba centrální banka poslala lidem prachy. Kavlbosné. Není. Že děti nepůjdou rok do školy na základku. blbost. Ne. Představte si, že by nám mohli zakázat zpívat. Tak v té pohádce to přece není možný. Zažili jsme. Ať mi nikdo neříká, že něco není možný. Všechno je možný. A pokud na to nejste připravený, no tak to zaplatíte. Což je fajn, pak jsme za to zaplatili a žijem. Jo, žádná apokalypsa. Jde jenom o to, jestli to chcete, když to víte dopředu. To je celý. Protože můžete půjčovat státu, i když vám to nevrací. Můžete. To je vaše právo. Můžete. Ale já nechci, třeba. Takže pár myšlenek na závěr. Tohle není krize, to je manie. To je věta, která je tam z covidu. Jo? Protože lidi říkají, že to je krize. To nebyla krize, to byla karanténa. To je jiný slovo. Odkl. Ale všechno zatím probíhá úplně přesně jako před krizí. V roce 2008 je hezký příklad toho, jak tanečnice, tanečnice v těch nočních klubech na Wall Street měly 4-5 hypoték na sebe investiční. Jo, holky utyče, co nedochodili základku a najednou velký investorky. Nic proti ním samozřejmě, jo, ale říká se, že když váš vrátnej začne mluvit o akcích, měli byste začít prodávat. Jo, že, že vlastně lidi, kteří nikdy žádnou investici neměli, najednou tradujou. Otevřou si na étoru e nebo někde jako účet a začnou tam jako bombit, ne? Začne kupovat akcie, protože má soused a ten to říkal, soused to ví, on na tom vydělal. Takže ty tedy se chovají úplně přesně stejně jako před každou krizí. Z historie se učíme, že se z historie neučíme. Při krizích to bohatství nemizí. To je právě to kouzlo, to je ta šance. Ono se přemysťuje od těch, kteří jsou připraveni a, a od těch, kteří připraveni nejsou. Takže vlastně jde o to, jestli to, co nás čeká, a teď se naše očekávání můžou různit. Jo? Můžete mít pocit, že se všechno jako krásně srovná, že ty natištěný prachy dostanou nějaký smysl. Je to někdo takový? Výborně, takže pro vás všechny to platí taky. Pokud čekáte nepříjemnosti, měli byste se připravit na nepříjemnosti. A v čem? Nevím přesně. Takže se připravím v tom, co zvládlo nejvíce scénářů doteď. Jo, pro mě je to zlato stříbro, držím nějaký protikrizový akcie, jasně, mám nějak postavený portfolio. Pokud máte stejný názor, udělejte to nějak takhle. Nebo si popovídejte s někým, kdo vás sem pozval dneska. Protože to jsou lidi, kteří v těch investicích prostě jsou dnes a denně. Jo? Takže vám, třeba vám neřeknou jako to, co vy považujete za pravdu. To je jedno. Ale možná vám dají nějaký nové hračky na přemýšlení. Jo? To, takhle jsem se na to ještě nepodíval. Aha, to je zajímavé. Hm, tak to je blbost. Cokoliv z toho. To se vám prostě všechno hodí. Tady jde o peníze. V současné situaci je nejdůležitější sledovat ten kontext. Protože pokud mi Lagardová říká, že nevidí známky přicházející inflace, tak je buď negramotná. A nebo to myslí jinak? A ona má doktorát. Ona není negramotná, evidentně, jo? protože ty státy nevedou jako idioti. Promiňte, že jsem tak explicitní. Ale to jsou chytrý lidi. To jsou lidi, kteří mají doktoráty z politologie, z ekonomie, z matematiky. Ty úplně jako raketový vědci řídí investiční portfolia. Opravdu, jo? to jsou lidi, kteří vystudovali astrofyziku nebo, nebo raketový pohon a ládují do těch počítačů ty algoritmy. To nejsou idioti. Akorát, že jim to občas nevyjde, protože si vyberou špatný ekonomický model. Chtějí to sice přesně, ale ptají se na tu blbou otázku. Jo, takže to všechno musíte vzít do úvahy, anebo to nechat někomu, kdo se v tom prostě pohybuje. Protože Češi ještě pořád, podle mojí zkušenosti, mají pocit, že si opraví televizi a auto sami doma. Jo, a že taky umí sami investovat. Teď to říkal soused, to se podívám na ten graf a vidím, ne, tady to propadlo, tak až to sem propadne, znovu to koupím. No to je takový hezký vtip, Říká se, před, před, rokem jsem koupil při propadu. A furt to klesá. <laughs> to tak může být. Ty trhy dokážou být iracionální díl, než vy dokážete být solventní. Takže neříkám, abyste předali odpovědnost někomu, kdo to dělá, ale abyste se bavili s lidmi, kteří v tom žijou, protože vám prostě poskytnou nový pohled na tu samou věc. A inflaci nevyřešíte tím, že začnete šetřit. Bohužel. Bohužel. Proč ne? Pač tím přesně tak, protože tím zvětšíte ten rybník, ze kterého vám mizejí ta kupní síla, že jo? Proti inflaci se bojovali tím, že ty peníze utratíte, nebo navýšíte příjmy. Já když slyším, že někdo kvůli inflaci zainvestoval do nového vozu, tak říkám, ne, ty jsi utratil peníze, to není investice přece. Od investice očekávám co? Zisk, nebo aspoň udržení hodnoty. A v tu chvíli to musím někdy, co? No, prodat, že jo. A k tomu auto prostě není. Dá se investovat do vzdělání dětí. Jo. Teda pokud se ten projekt povede, jo, to může být pěkný nezvedenci nakonec. Ale úspora má to prostě nepřepadem. Ne, vůbec. To nejde. A na trzích neprosperují chytří, na trzích prosperují disciplinovaní. To je zajímavá věc, protože na to investování vám stačí matematika z prvního stupně. Potřebujete procenta a zlomky. Nic jiného nepotřebujete na investování, aby se to dařilo. A takhle chytrých lidí, kteří umí procenta a zlomky, je na světě prostě mraky. Mraky. U nás, v Rusku, v Americe, v Turecku, kdekoliv. Mraky. Znáte kolem sebe někoho, kdo zbohatl na investicích? Takže o chytrosti to není. Jsou to lidi, kteří umějí průměr a zlomky a procenta? O chytrosti to není. Je to o disciplíně. Pokud máte strategii, tak ji musíte dodržovat. Musíte, musíte, musíte. A to je fakt problém, protože když vám to čtyřikrát udělá ztrátu, tak správně je udělat to po pátý úplně stejně. Pokud máte tu vítěznou formuli, pokud máte vlastně ten profitabilní model, tak musíte naplnit tu statistiku počtem pokusů. Takže investujte tak, aby vám vždycky zbylo na další pokus. Vždycky. Protože já říkám jednu věc, ztráta není opakem výnosu. Pro mě. Ztráta je součástí výnosu. Beze ztrát to nejde. Warren Buffett za covidu odepsal psal aerolinky za půl miliardy. Takže si všichni říkali, takže jako dědula už mají tak dobré, to víš, každý ztratí drive, no, tak on je tady taky letá, už taky trošku senilní, že jo. Kdo nechtěl říct, že je senilní, řekl, že <laughs> jeho bezbřehé zkušenosti jsou poněkud zamlženy věkem. Ale, ale není to pravda. Berkshire vykázal přes 3,5 miliardy zisku. Kdyby neprodal tu půl miliardovou ztrátu, tak vykážou 2 miliardy zisku, protože ty akcie letěly dál. Takže ztráty jsou v pořádku. To, že jste ztratili při investování, z vás nedělá neúspěšný investory, ale někoho, kdo řídí peníze. Protože zavřít malou ztrátu je lepší, než ji nechat narůst do takových rozměrů, že vám nezbyde nic jiného, než hejčkat těch 20 let, aby to dorostlo. Takže je, pro mě je to stejné, jako když si učíte lyžovat a upadnete. To není opak lyžování, to je součást lyžování. Když jste v boxu, když to dělo, tak to není opak boxování. To je součást boxování. V investici, když máte ztrátu, tak to není opak výnosu, je to součást výnosu. Chcete to prostě dobře řídit peníze a udržet si kontext, abyste věděli, jestli furt máte tu vítěznou formuli, jestli furt máte tu strategii, která dlouhodobě při dostatečném počtu opakování zajistí vaše portfolio před ztrátou. Dává to smysl? Za mě je to všechno. Budu rád za vaše dotazy.